Takže čau lidi, dneska vás tady vítám u mé další predikce a to už je taková hodně zajímavá predikce a to je na pražské derby. Tyto dva rivalové mezi sebou mají hodně bohatou historii. První derby, jestli se nepletu, klidně nějak, když tak můžete v komentářích opravit, se hrálo v roce 1896, což je už nějaký ten pátek zpátky. A abych to už dlouho neobkecával, tak se půjdeme už vrhnout na samotný zápas. A doufám, že vyhraje ten... Letná už je připravená. A v tuhle chvíli nám nic nebrání v tom, abychom mohli začít hrát. Fanoušci už se začínají rozezdívat a my už jdeme rovnou dopředu. Birmančevič, provod. Birmančevič teď na hraně s autem, ale nakonec vybojuje aut po chybě provoda. Kadeřábek. Pozor! Škoda teď pro Spartu. Kadeřábek, výtečná rozehrávka na Birmančeviče a tady vybojuje další aut a Kadeřábek mu hned nabíhá, ale dává dozadu na Kairinena. Kairinen a jeho nebezpečná střela, která málem končila gólem a málo zbývalo k tomu, aby Sparta mohla poprvé v tomhle zápase víst. Což já jsem upřímně ani nečekal, že by... Kairinen, Mansberg. Pozor, tohle je chyba. Vasil Kušej. Kušej, Vasil, Chorý, Šranc. A pozor, Haraslín ještě bojuje. Pozor. Kuchta. Hrineš, Matěj, poprvé se k němu teď dostává až míč. Haraslín. Kadeřábek. Musí roztáhnout do lajny, aby mohl udělat prostor. Kairinen, že by to zase zkusil, ale to je moc daleko asi teď pro něj. Birmančevič. Birmančevič to teď udělal dobře, ale Oskar Dorli stačilo nastavit nohu. A Slavie teď může jít opět dopředu. Chorý. Učená, výtečně. Přečetl, ale tohle je chyba. Vasil Kušej. A tohle je faul nakonec z ponechané výhody. A tady napomenutí od pana rozhodčího pro panáka, že jestli ještě jednou tohle se bude opakovat, tak už se bude pryč žlutit, ale já nevím, jestli jste to viděli vy, ale tomu hráči se nic nestalo. Blokováno s Haraslínem, ale nakonec Slavie se opět ujímá míče. Kuchta. Birmančevič, Kuchta může trestat. A je to gól! Sparta jde do vedení. 1-0. 42. minuta. Je ve znamení spartanského breaku, který končí v bráně Jindřicha Staňka a Sparta může říci, že tady nebylo o čem, tady prostě Sparta to zahrála chytře, sice Kuchta nejdřív to vypadalo jako, že co to děláš, proč se nepřidal Birmančevičovi. Ale teď to dává naprostý smysl. Birmančevič asistence, Jan Kuchta gól. Teď se rozdává Kadeřábkovi, teď to odehrál strašně blbě, ale tam naštěstí byl Rineš, Birmančevič. Kadeřábek si to bere k sobě. Mansberg. Pozor. Tohle blokovaná střela. Kadeřábka, tohle bude asi poslední věc, co uvidíme dneska v tomhle poločase. Ano, výkop Jindřicha Staňka ťuká na konec prvního poločasu a Slavie musí okamžitě se vzpamatovat.
Protože tohle, jestli dále budou předvádět, tak budou jednoznačně prohrávat toto derby a Spartané si tak akorát na nich musnou. Stav 1-0, tak uvidíme, co nám přinese druhý poločas. Dorly. Kadeřábek má míč. Pozor. Teď může jít Kuchta dopředu, ale Ogbu mu stínoval. Kairinen. Lukáš Haraslín. Tomáš Chorý stále. Drží míč. Kristof Zafeiris. Holeš. Ogbu. Chorý. Výtečně. Ale Učena. Pozorný. Jedmačevič ztrácí míč. Tohle je dobrá přidávka na Chorého. Ale Panák blokuje. Jeho centr na Provoda. Úspěšný. A Provod může jít dopředu. Mojmír chytil. A tohle je střela, která nekončí golem. A nakonec, co se to děje? Rozhodčí teď až píská penaltu. Tohle nedává sebe menší smysl. Proč teď až rozhodčí píská penaltu? Tohle se má písknout rovnou nebo vůbec? Tady byl sice faul, to je jasný. Ponechaná výhoda. A teď se s tím můžou jednoduše vyrovnat. Šranc. Ivan. Dává gól. A Cham střídal Provoda. Slávě vyrovnává 1-1. Ivan Šranc teď provokuje tak trochu spartěcký kotel. Ale spartěští fanoušci stále zůstávají chladní a doufají, že výsledek se vyvrbí jinak. Sparta reaguje tím, že Rineš jde dolů a místo něj jde Jaroslav Zelený. Albion Rahmany. Teď podržel Spartu. Alespoň doteď. Pozor. Zafeiris. Kairinen získává míč. Posílá na Rahmaniho, ale ten jenom dozad Ogbu a trefuje. Sparta chce jít ještě rychle dopředu. Má tam Zelenýho. Zelený. Kairinen. Je to gól! Tak Sparta teď utišuje Slávy tímto gólem. Kairinen se trefuje. Trochu až se štěstím. Albion Rahmany. Vlastně teď se na to koukneme. Místo toho, aby zkusil vystřelit, tak viděl Kairinena. Tento zkusil levačkou. A do šibenice uklízí. A stav je 2-1 pro Spartu Praha. Ogbu okamžitě chce dopředu. Prekop. Chytil. Kadeřábek. Zkusil to dopředu. Ale pozor. Slávisti jsou stále ve vápně a tohle není gól. A Sparta tak vyhrává 2-1 toto derby. Dle mé predikce musíme říci, že tento zápas byl napínavý až do toho samotného konce. A ukazuje se, že i velké zápasy se rozhodují v posledních minutách. Děkuji všem, co lajkují, odebírají můj kanál a moje videa. Doufám, že se vám tyto videa líbí. Kdyby měl někdo nějaký koncept videí, který by se jim líbil a mě by to šlo natočit, klidně to píše do komentářů a těším se na vás u další predikce. Takže mějte hezký den, přeji vám hezký zbytek středy, kdy já to natáčím a čau.